Srdečně vás vítám ve Zlínské galerii, která sídlí v budově číslo 14. Byla to původně výrobní budova továrního areálu. Nastěhovali jsme se sem v roce 2013 a součástí tehdy, aby bylo poznat, že je to i galerijní budova, protože zde sídlí ještě muzeum a vedle knihovna, tak bylo i umělecké dílo Petra Stanického, který působí na zdejší univerzitě a který reagoval na ten prostor toho továrního areálu, ať už zvoleným materiálem, tak i tím rastrem. To umělecké dílo se jmenuje hashtag 14 nebo také mřížka 14 a vlastně uvádí takový vstup do té galerie a současně je to také jedno z uměleckých děl ve veřejném prostoru Zlína. K uměleckým dílům ve veřejných prostorách Zlína i v jejich veřejně přístupných interiérech jsme vydali mapku, která zahrnuje na 60 děl v exteriérech a na 40 děl v interiérech a je možno si ji vyzvednout u nás na recepci nebo na recepci budovy číslo 15 zdarma. Dobrý den, vítám vás v Krajské galerii výtvarného umění ve Zlíně. Jsme v prostoru, který je určený krátkodobým výstavám. Teď momentálně tady máme nainstalovanou výstavu Zlínský okruh 7, což je takové volné uskupení umělců, kteří jsou nějak spojeni se Zlínem a nejčastěji i se Zlínskou vyšší odbornou školou umění. V tom vstupním prostoru máme nyní nachystanou výstavu Bedřicha Baroše, což je umělec už nežijící, ale rovněž spojený se Zlínem, zejména se 60. lety. Tyto výstavy jsme otevřeli v prosinci, ale bohužel byly veřejnosti přístupné jenom pár dní. Nicméně se všemi majiteli jsme se dosud se nám podařilo domluvit, že ty výstavy budeme moct prodloužit, takže věřím, že se návštěvníci ještě dočkají. Já bych této příležitosti ale rád využil spíš k tomu, abych poukázal na některé naše činnosti, které vedle těch výstav třeba nejsou tak viditelné, a taky vlastně na to naše samotné poslání, proč tady vlastně Krajská galerie výtvarného umění ve Zlíně je a co dělá, i když je vlastně pro veřejnost v tuto chvíli třeba zavřená. Nyní se nacházíme v patře, které běžně není přístupné veřejnosti, alespoň v tom smyslu, že by tady byly nějaké výstavy nebo nějaké akce pro veřejnost. Je to v podstatě naše takové provozní zázemí, jehož větší část zabírá depozitář a prostory spojené tady s tímto pracovištěm. Veřejnost většinou nás vnímá jako instituci, která dělá výstavy, případně nějaké další programy. Ale vlastně tím jádrem, to, proč tady jsme, je to, abychom vytvářeli sbírku výtvarného umění a v našem případě také architektury a designu. Sbírku jako jakýsi doklad nebo svědectví o době a jejich hodnotách, ale samozřejmě také místě, kde ta sbírka vzniká. Nyní se nacházíme v prostoru, který se nazývá balírna, takže jak to z toho názvu plyne, tady se obrazy balí, když mají jít třeba na nějakou výstavu. Vždycky, když má nějaké umělecké dílo opustit tady ty depozitární prostory, tak se musí velmi důkladně zdokumentovat jeho stav. Píše se takzvaný condition report, kde se skutečně musí detailně popsat, kde jaká prasklina, změna barevného odstínu a tak podobně, aby se potom právě mohlo vyhodnotit, jestli mu to vystavení, ať už u nás nebo někde, nějakým způsobem neublížilo a jestliže tam zjistíme nějaké poškození, tak na základě právě toho původního stavu potom stanovujeme, jakým způsobem má to dílo být uvedeno do pořádku. Balírna bezprostředně navazuje na náš depozitář, kde jsou uskladněna díla, která vlastně momentálně nejsou součástí stále expozice anebo třeba nějaké výstavy. Celkově v depozitáři máme asi 6,5 tisíce děl. Většina toho jsou však díla na papíře, to znamená kresby a grafiky, které relativně nepotřebují tolik prostoru, jsou uloženy v takových speciálních zakladačích. Smyslem toho depozitáře je vlastně zajistit na co možná nejmenší ploše
dobré uložení mnoha děl. Proč tomu tak je? Je proto, protože v tom depozitáři se vlastně snažíme nebo musíme tam zajistit optimální klimatické podmínky, to znamená neměnnou teplotu a vlhkost. A také samozřejmě musíme ty díla ochránit před nějakými zhoubnými fyzikálními vlivy třeba světla nebo třeba před vlivy nějakých mikroorganismů. A protože tohle se všechno dneska zajišťuje různými technologiemi a ty technologie, jejich provoz je samozřejmě drahý, tak proto to potřebujeme směsnat na co nejmenší plochu, aby jsme tyhle ty náklady a energie nevydávali samozřejmě zbytečně. V depozitáři máme třeba uložena díla, která nemohou být ze své povahy dlouhodobě vystavena třeba ve stálé expozici a i jejich pobyt na krátkodobých výstavách je časově limitován. Takže máme tady velmi zajímavé a významné kresby od umělců, jako byl Jan Zrzavý nebo třeba Josef Čapek. Z mladších třeba můžeme zmínit Vladimíra Boutníka a mnohé další. Nyní vás pozvu do prostoru, který se nazývá Badatelna. Jak opět vyplývá z toho názvu, ten prostor je určen pro badatele a badatelské účely. Je to vlastně takovou vstupní branou pro poskytování nejrůznějších služeb informačních pro veřejnost. Kromě toho, že tady máme ty knihy, tak tady máme hlavně naše pracovníky, kteří vám vlastně jsou schopni nějakým způsobem pomoct pojmenovat to téma, ke kterému hledáte informace, jsou vám schopni pomoct s rešerší vhodné literatury, nebo vás případně mohou odkázat ještě na další instituce nebo zdroje informací k tomu, co potřebujete vědět. Tak to byla naše badatelna a teď se půjdeme podívat přes náš sklad knih do části, kde máme odborné pracovny. V naší knihovně je asi 20 000 svazků a zabýváme se především výtvarným uměním, architekturou a designem. A samozřejmě jsou i veřejně přístupné. Naše knihovna patří do sítě veřejných knihoven, takže klidně si může kdokoliv přijít, tak jako chodí do krajské knihovny, může přijít i do naší knihovny a naše knihovnice mu poskytne nejenom publikace, ale i informace o spoustě zajímavých věcí, protože tady máme různé výstřižkové služby, máme tady archiv architektů, archiv výtvarníků, takže je to vhodné i pro studenty. Tak vedle badatelny máme i naše vlastní pracoviště, kde se věnujeme zpracovávání materiálů, které potom přijdou do sbírek. A to kromě obrazové sbírky, kde obrazy jsou samozřejmě uloženy v příručních depozitářích, než se zpracují a které do sbírky získáme, nebo těch výtvarných předmětů, plastik a podobně, tak je tady i sbírka architektury, která je obsáhla svým počtem. Takže tam je těch materiálů daleko víc a já musím postupně zpracovávat dodané, darované třeba materiály nebo ty, které zakoupíme a musí se zaevidovat a postupně, až projdou celým tím procesem, tak teprve se zařadí do depozitáře a stanou se součástí sbírky. Na našich chodbách ale nepracujeme, ale máme tady takovou i nostalgickou připomínku velké výstavy Fenomén Baťa, která v Praze, ale i v Mnichově připomněla meziválečnou architekturu Zlína. Tak to jsou fotografie, které z té výstavy zůstaly, takže jsou rozmístěny po celé chodbě. Ale pak tady máme takovou největší nostalgickou vzpomínku na Dům umění, protože jsme až do roku 2013 sídlili v dnešním památníku Tomáše Bati. A v roce 2013 jsme se stěhovali do nových prostor a ten nápis poté, kdy se památník začal přestavovat zpět na památník Tomáše Bati, jsme si sem vzali jako takovou vzpomínku nostalgickou. Galerie se věnuje nejenom odborné činnosti, ale také výstavám, ale také vydávání prostoru Zlín, který je periodikum vydávané čtyřikrát ročně a má řadu rubrik, třeba z poezie, architektura, výtvarné umění, fotografie. Samozřejmě je doplněná řadou barevných reprodukcí a věnuje se podrobně jednotlivým výstavám u nás v galerii. A my se na vás těšíme nejenom na těchto výstavách, ale také ve stálé expozici a znovu v galerii u nás.